Čau lidi, já vám tam nového videa. A dneska tady je video kreslící challenge. No, prostě to kreslící challenge. No, tak já budu asi začínat. A vždycky Tomáš dá třeba něco, třeba nakreslit. Čus lidi. Nakreslit krávu, která hulí. Krávu. Wow, No, wow. Tome, můžeš ještě třeba něco zadat, jo? Pak se vystřídáme samozřejmě. Tak a máme na to vždycky 20 sekund. Já to tady stopu, nejde to vidět, ale to je jedno. A Luky za 20 sekund, nech to. Za 20 sekund nakresli Stephena Curryho. Tady máme vlasy ze zadu, tak tady máte to, tady tak, hop. Stop! Kamo, to jsme trošku přesáhli. Ne. Tak a Lukáš to nakreslil takhle. A já bych mu dal z 10 bodů, otevři to, bych mu dal, Tak ne, nebudeme si dávat body. tak ale prostě to bídám. Jo, a teďka jdu já, takže se vyměníme. Tak, tady už je Tom připravený, má papír. A já mu dám, jo, já vím tady. Jo, a já mu dávám jako úkol nakreslit Jordan značku, prostě oblečení, počkej, mě to vyplo, za 3, 2, 1 teď. To máš teprve 10 sekund, Tome. Co to máš na ruce? Stop. Taky jsem ti dal stejnou. To musíte uznat, ještě tady. Ne, neuznávám, protože on tam nemá ten míč. Tady je. On tam nemá ten míč na té značce. Já vám to ukážu. Já mám takhle pokoj a tady. To je úplně jedno, že tam nemá míč. Aha, má míč. Wow! Super! Jak mě to povedlo? Menší fail, kamo. A teď No a teď půjdu teda já. jde Luky. Tak, Lukáš je tady. Luky. Za 20 sekund. Počkej, tady je to tak. Dělej, kámo, za 20 sekund nakresli, já nevím, třeba, já nevím, za 20 sekund nakresli smajlíka z mýho koberce. Okay. A nějakýho úplně pečlivýho, jo? Konec. Tak a Lukáš. Teďka vám dám tady tohle, co nakreslil Lukáš. A teď jsem vám tam dal přirovnání k tomu. Takže já si myslím, že nic moc a teďka to opět předám Lukášovi. Takže teďka jde Tom, tady ho můžete vidět. Jo, můžete Jo, takže a já mu dávám jako úkol nakreslit Mimoně. Počkej, ještě ne, já to musím napřed zapnout. Okay, tak já dám. No, tak za 3, Tome, tak pohni, tak už to hoď. 3, 2, 1, hop, nakreslím Mimoně. Tady já vám ukážu, my tady máme takovou knížku Mimoně, tak Tome, co to má být? To je nějaký Snapchat, ne? Ty voga, se to přesáhlo! 25 už, já jsem zapomněl. Ale to je těžký.
Vidíte, tady je 25, já jsem ho úplně zapomněl. Jo, takže tady je Tomášovo krásné dílo. Já ho doupravím. Tady je doupravený mimo. Jo, tady je doupravený Tomášův mimoň. Tomášův mimoň. Hej, kámo. Takže mě už to nebaví, takže tady tohle video už stopnu. Nekecám. No. No tak nedej. Luky. Jdeme poslední kolo. Za 20 sekund. Za 20 sekund nakresli mě, jak hážu tady tenhle battle flip. OK, můžu? Jo, můžeš. Tak dělej trochu náskok, protože No, jsem ti dal můžeš. taky velké. Dám ti 25. Ne, dám ti 30. Už máš 10. Máš 25? No, tak už ne. Tohle má být jakože... Ne. Jo. Takže já si myslím, že to ujde. No a jako poslední tady je Tomáš. Tomé, pohni. No tak si hoď, no. Oh shit. Ještě jednou. No tak jako poslední tady je Tom a já mu dám jako úkol, podepiš se tam. Já mu dám jako úkol nakreslit znak. Mám bych zase zapomněl. Znak basketbalového týmu. Ne, koš, na který, jako kdyby koš, na který letí míč. Takže 3, 2, 1, hop. Tady jdu zatím hodit náš můj trickshot. Už to bude mít. Konec. Takže jako já si myslím, že celkem dobrý, celkem to ujde. Tady máme, Nedělej to už. to bylo těsně. Jo, tak tady je ten, jo, super, takhle to měl. My to teďka seřadíme. No tak my už to tady máme seřazený. Tady je Luka, můj, Tomův, můj, Tomův, můj, Tomův. Posuďte, co bylo nejlepší. Já si myslím, že tady dáme Jordan jako byl úplně lajkodní odprtu. Ne, Tome. Tady to bylo fakt hustý. Ten Kerry bych dal taky, jakože byl dobrý. Tohle určitě ne. Co? Tohle ne. Protože to stěli ještě asi 1000 sekund potom. Nevím, tady tohle nevím, tohle taky nevím a tohle určitě liké. No tak Ne, to nevím, ne, to prostě hlasujte v komentářích. Hlasujte v komentářích. Kdo byl lepší? Teďka vyhraju já, jo, už prostě mě to nevadí. Asi ty battle flipy, mi dejte like. Ne. No tak prostě tady máme to. Oh shit. Konečně, teďka to dám. Teďka je můj den. Oh ne. No, tak hlasujte v komentářích. 3, 2, 1. Střih. No tak my se s vámi teda loučíme. Tady můžete vidět, že je přesně 10 hodin. Nevím, kdy to video vyjde. No tak my se s vámi loučíme. A hlasujte teda v komentářích. A zatím... Ještě to nech prohlídnout. Aha. Jo, tak tady máte takový krásný. Jo, a my se teda s vámi loučíme. A čau!